přebudováním a modernizací letiště, kdy vrtulníky přelítly z základu. Celkem má odletáno 4300 hodin. Ale letání je pro něj nejenom prací, ale zároveň i koníčkem. Zároveň také vážlivý sportovec. Druhým pilotem je nadporučík Tomáš Klebeček s náletem 500 hodin. A za kapitánem sedí ještě palubní technik, praporčík Pavel Sola. A můžete sledovat, jak oba dva vrtulníky poskytují krytí skupině, která je na zemi a připravuje sestřeleného pilota na vyzvednutí. Je běžné, že vrtulníky po vysazení záchranné jednotky odletí někam do větší vzdálenosti, protože vysící vrtulník je snadným cílem případných vrtulníků, který se budou střílet a skrývat kdokoliv v blízkosti se střeleného pilota. Přísádný se se neúčastní pouze vrtulníky, je to většinou hotelní vždy, je to nadávání, je to instruktor znám, který je ten téměř 2000 hodin. A to druhý pilot, kdo působí na poručík a neříkáme. V současnosti je zařazen do služby SAR, tedy Search and Rescue v oblasti Moravy. Maximální rychlost tohoto vrtulníku je okolo 250 km, maximální vzletová hmotnost je 13 tun a maximální hmotnost nákladu je v kabině, tak na podvěsu je štítová výroba předchůdců vrtulníku, byla zahájena po celých operacích, působí nadrotmistr Galský. A na zemi během této letecké ukázky působí záchranáři praporčík Aleš Kučera a praporčík Igor Němec.